Ahoj všichni, jmenuji se Lukáš David a jsem Fernet Štok hasičem roku 2015 a chci vás pozvat do této soutěže. Mě přihlásila do soutěže manželka, bylo to asi 3 dny před závěrkou, jako takovou samotnou, pár fotek, nějaký povídání o sobě a vlastně odeslání. Já jsem manželce nemohl říct nic, jelikož jsme se lehce ovinili, tím pádem jsem na to přikýv a už to nešlo vzít zpátky. Libor Bouček mě tam označil jako seniora soutěže, což bylo trošku úsměvný. Na druhou stranu to bylo pravdivý, no, byl jsem nejstarší ze všech, co tam byli. Lehce jsem cvičil, abych tam nebyl za tlouštíka, ale tak jako nebylo to nic extrémního, vůbec ne. Takže jen tak doma, na Žiněnce, jen tak prostě lážo, plážo. Ty dobrovolní sbory, že jo, jsou v podstatě odkázaný, že jo, na sami sebe. A touto vlastně, že jo, tímto vítězstvím, co jsem třeba získal já, jsem získal i prostě finanční podporu. A to v té kasičce taky pomůže, že jo. Podle mě by měl mít soutěžící srdce na prvním místě a trošku exhibicionismu v těle. Přihlaš se, neboj se, když jsem vyhrál já senior soutěže, proč bys nemohl vyhrát zrovna ty.